rámci kategorie Ladies. Na prvním místě v kategorii žen amatérského mistrovství České republiky pro rok 2008 se celkovým výsledkem 297 plus 9 nadpar umístila Veronika Horišová. České republiky pro rok 2008 stává Christoph Paisley z Anglie. Ve Slavkově skončilo mezinárodní mistrovství České republiky na rány a my jsme se prezidenta golfklubu Austerlitz, pana Jiřího Kováře, zeptali, jak toto mistrovství hodnotí. Tak my jsme jako klub samozřejmě rádi, že se nám tato vrcholná událost českého amatérského golfu podařila uspořádat u nás ve Slavkově u Brna, poprvé v jeho 15. historii a s podporou členů klubu jsme jaksi pyšní na to, že se nám to podařilo, že jsme to zvládli. Jak hodnotíte obsazení turnaje a výkony hráčů? Tak samozřejmě obsazení asi bylo trošičku ovlivněno některými mezinárodními mistrovstvími, které probíhají v jiných zemích. Nicméně od Angličanů přes Portugalce, Itálii, Slovince, maďarské zastoupení, Francie, Slováci, Češi samozřejmě ta účast byla poměrně široká. A co se týká výkonů, tak je pravda, že i když tady třeba probíhaly turnaje českých profesionálů, tak tolik výsledků pod pár hřiště a hlavně rekordy hřiště tady byly zahrány až teprve na tomto mezinárodním mistrovství, takže myslíme si, že výsledky 66, 67, 68, které tady padaly, jsou fantastické. Velmi se vám povedla organizace turnaje. Kdo je zatím? No tak my jsme začali toto mezinárodní mistrovství připravovat přesně před rokem a měsícem září 2007, kdy jsme ustavili přípravný výbor, který začal vlastně připravovat toto mezinárodní mistrovství po všech stránkách, jak z hlediska přípravy hřiště, tak z hlediska přípravy organizace. A v té závěrečné fázi samozřejmě jsme vyzvali členy klubu, kteří se přihlásili jako dobrovolníci a pomohli nám zvládnout ta finálová kola tím, že dělali fordíky na jednotlivých složitějších jamkách a samozřejmě byli při sčítání skóre, tedy při takzvaném live scoringu a samozřejmě na leaderboardech, které byly provázeny nebo s kterými provázeny poslední tři flighty mužů a poslední tři flighty žen. Takže všem bych chtěl tímto poděkovat. Pane prezidente, já vám děkuji za rozhovor. Děkuji vám.